Bílině na hokeji. Tak poslouchejte, co tam holky jedou, jo? Tak šatna žije, tak jsem zvědavý, jak budou hrát dneska. Let's go.
Matyši, Matěj! Ibe, co se stalo? Koleno. A dobrý to bude? Ty vole. A je. Tak gratulace, holky. Hezky. Gratulace. Děkuji. Hezky, Káťo. Dva góly. Jsem říkal, hlavně nedávej třetí, já nemám čertice tady. Ten nikčí.